tati, když mi dáš 10 korun, tak já ti povím, co říká jeden pán každý ráno mamince, když k nám přijde domů. No tatínek je celý rozpačitej, neví, co si má myslet, tak vytáhne 10 korun a podá jí synkovi. No tati, tak ten pán říká mamince každý den. Dobrý den, paninko, přišla vám pošta. Manžele se ráno probudí, no a ta manželka má úplně rozmácený obličej, no a ten chlap má úplně rozbitý ruce. No a manželka kouká na toho svého muže a říká mu: Víš, miláčku, ty jsi musel mít v noci nějaký úplně strašný sen, protože jsi jako na mě klečel a takhle jsi mi mlátil prostě pěstí do obličeje a řval si na mě: Ty svině, já tě zabiju! Manžel tak na ní kouká a odpoví na to: Víš, miláčku, ale... Já jsem nespal. Baví se takhle dva kámoši a ten jeden říká tomu druhýmu: Hele kámo, víš, jak jsem jel před nějakým tím časem ty 3 dny vlakem do Vladivostoku? No ale mně se stala úplně neuvěřitelná věc prostě. Já jsem jako měl zaplacený to kupé, ne? A teď tam do toho kupé nastoupila, hele, úplně nádherná, luxusní ženská. Prostě fakt jako super prostě, jo. No a teď jako jak si povídáme, no ale tak jako, pak jako to nějak přišlo, hele, ona se slekla prostě, hele, úplně luxusní tělíčko, prostě nádhera, no prostě to nešlo jinak, hele, my jsme si to prostě jako rozdali, ne, no a jak jsme si to rozdali a jako bylo to fakt jako nádherný, no a ona potom jako mi říká, že vlastně mi přiznala, že má manžela, no a že vlastně ten její muž je hrozně hodnej a tak začala plakat prostě, víš, jako že je z toho nešťastná, no a jak mi to tak dojemně celý vyprávěla, tak já jsem začal plakat taky. No kámo, no a co jste potom dělali? No to bylo jednoduchý, no tak jsme si to vždycky rozdali, pak jsme plakali, zase jsme si to rozdali, zase jsme plakali, zase jsme si to rozdali, zase jsme plakali. Zazvoní zvonek u dveří, no tak se borec zvedne, prostě jde k těm dveřím, otevře dveře a před těma dveřma stojí tchyně a říká mu: Ahoj Milane, mohla bych tady pár dní zůstat? No jasně maminko, to není problém. A zabouchne jí dveře před nosem. Tatínek se ptá svého synka: Pepičku, můžeš mi jako vysvětlit, co teďko děláš? No co tati, učím se dějepis. No a můžeš mi teda vysvětlit, jak je možný, že se učíš dějepis, stojíš u okna a učebnici máš tamhle na stole? No to je jednoduchý tati, já se učím dálkově, víš? So you don't care about the money, well yes it's true, and I'm so blessed to be fulfilling my destiny.